Lucie Polišenská. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ty jsi začínala jako zdravotní sestra. Dneska poprvé to tady máme se zdravotním dozorem, jo? Takže kdyby někdo chtěl omdlít. Já nevím, jestli to ještě platí, že jo? Protože už jsem dlouho z praxe. Ale vystudovala jsi zdravku? Zdravku, ano, ano, zdravku, protože v Šumperku se neříká zdrávka jako tady, ale my máme zdravku. Na co tě teda zavedlo, prosím, ze zdrávky k herectví? Promiň, promiň. Slibuju, že se někdy pojedu podívat do Šumperku, nebo aspoň si pozvu Sokola. Dobře. Já jsem chtěla být dětská sestra nebo porodní asistentka. Kde mezi tím pícháním jehel a braním krve tě jako neseřekneš na Já jsem chodila 12 let do Šumperského dětského sboru Motýly. A tam jsme jezdili na soustředění a mimo to zpívání jsme dělali různý programy, hrali jsme divadla na těch soustředěních. No a tam jsem nějak zjistila, že mě to jako baví, nebo že by člověk tak jako mohl. A šli jsme se s kamarádkou zeptat k ochotníkům v Šumperku, jestli bychom s nima nemohli třeba hrát nějakou pohádku nebo nějaké takové věci. A oni nás vzali a už jsme se skamarádili se s těma divadelníkama a tam. A tam jsem si už říkala, že když už jsem si zkusila jít ochotnický divadlo, i to jako profi s nima, že by mě to jako bavilo, no tak jsem to zkusila a ono to vyšlo. Takže tě vzali na domu takhle na poprvé, řekli talent ze Šumperku. No, mně se stala taková historka. My zrovna s ochotníkama, když byly přijímačky na Damu, tak my jsme měli premiéru. Takže já jsem se musela rozhodnout. Tak jsem si řekla, že už jako nemůžu ty kamarády, když nám to stalo tolik práce, jako nechat ve štychu. Takže jsem se omluvila a vlastně v polovině toho třetího kola jsem odjela do Šumperka. Takže oni mě nevzali. Já jsem pak napsala odvolání. Že jsi hrála, že jsi nemohla. Že jsem hrála. A oni mě pak nakonec vzali. Já jsem se dočetl, že ty jsi na Damu pracovala jako kadeřnice, nebo v kadeřnictví. Mm-hmm. Jako co? Jako recepční. Jo, takhle, já myslím, že jsi u křesla. To asi by nikdo nechtěl, si myslím. To on mi nevěděl na začátku, že jsi tam herečka. Ale pak by asi už věděl. To by bylo pozdě. Každý student nemá peníze, že jo? To je pořád stejný. Takže jsme si přivydělávali, jak se dalo. No. Protože jsme chodili sbírat skleničky na nějaké rauty, já jsem dělala v tom kadeřnictví, tak jako různě, aby si člověk nějak přivydělal. Já jsem teda slyšel, že ty jsi chodila na brigády ještě, když už jsi byla v angažmá v Národním divadle. Ano, taky. Já myslím, že tam jsou tak vysoký platy, že ty herci ještě po večerech si chodí. No, to. Dneska nehrajou, dneska můžu dělat pingla. No, tak nevím, jak je to v Národním divadle, ale ve spoustě divadel to tak mají. Že chodí herci pracovat, protože ty peníze jsou tak mizerný, že si musí přivydělat. No a tebe hned po Damu vzali na Vinohrady, ne? Jo. Tak to je slušný začátek kariéry. To byla taková schoda okolností a vlastně štěstí. No já jsem se dočetl, že ty jsi tam alternovala ve svých 23 letech Jiřinu Jiráskovou. Ano. V kterém roce to bylo? 2010. To i nebylo 25. Ne, nebylo. Já jsem se taky ptala do toho telefonu, jestli jsem slyšela správně, jako když jsem se to dozvěděla, ale bylo mi řečeno, že to je jedno. Je to jedno. takže jsem si říkala... Ve Vinohradech je to jedno. Ale pak jsem se teda dost bála, protože paní Rásková to vlastně nedoskoušela ze zdravotních důvodů, ale pořád byla napsaná v tom programu, jako ta alternace. Takže já jsem se bála, že lidi, kteří třeba přijdou po druhý, aby viděli i paní Ráskovou, že si na mě někde počkají a... Nějak mě zbijou třeba, že už tam furt lezu já a paní Jáskova. Já měl strach, že máš strach, že se vás budou plíst třeba. No, tak mohli by, ale... Ona stejně vždycky říkala, běž zkoušet, já to pak u tebe okopíru a stejně budu lepší, takže... Takže no a nakonec jsi to hrála celý ty. Nakonec jsem to hrála celý já. Jo, takže tady jsi jako chlubila a nakonec to bylo na ty deci. No. No a ty jsi dokonce hned po Damu hrála Julii roli? Ano, s kamarádama tady v divadle Kampa jsme si udělali takovou koláž. Hrali jsme to jenom v 6 lidech a jmenovalo se to Romeo, Julie a co jako. A co jako? A co jako. Mm-hmm. Mě připomínáš, že vlastně já poprvé, kde jsem tě viděl, tak bylo v takovém poetickém, krásném představení. Jmenovalo se to Láska vole. Mm-hmm. To jsem zkoušela vlastně rok vejš se studentama a potřebovali punkovou bubenici, která mluví sprostě, tak se mě půjčili. Nepamatuješ si něco z toho textu? Já vím, že tam bylo Rum, to je někdy velká síla, kámo pudle, je vidět všechny jádra pudlů, vole pudle. Takže to bylo ve verši. Já o tom budu ještě tak 4 hodiny ty přemýšlet a pak možná se zasměju, ale nevím, já jsem to neviděl, to bylo krásný. No ale ty si potom si Vinohrad odešla poměrně brzo. A bez angažmá, bez nabídky. Odešla jsem po 4 letech, tuším, teď já to nemám spočítat, ale asi po 4 letech, no. Proč? Jsi neměla jiný angažmá? Neměla.
No, protože ty, co mě znají, tak víš, že jsem taková trošku odrzlá huba, jak by se u nás řeklo. A... Prosím tě, jak se to projevuje? Je rychlejší někdy pusa než hlava, ale to s tím nemá nic společného. Já jsem, tam se změnilo vedení, ty plány do budoucna v tom divadle a já jsem si tu svoji budoucnost představovala jinak. Asi jak, tak bych to řekla. Jako jak? No, že bych chtěla dělat divadlo s lidma, kterým věřím a kterým mám ráda a kterým rozumím. A to bylo kde? To bylo který divadlo? To jsem přesně jako nevěděla, ale myslím, že je lepší, když je člověk mladý, tak by měl být trošku ještě odvážný a riskovat nějaké věci za tu cenu, než že zestárne třeba i služebně někde, kde se mu to nelíbí. Takže já jsem šla úplně do ničeho, pak jsem pracovala na televizi Prima v archivu zpravodajství. Ty jsi odešla z Vinohrad, řekněme z nějaké si druhé scény v zemi, v Praze, velikostí třeba. Ano. A šla jsi na Primu zakládat kopíráky? V podstatě jo. A já jsem a to tě herecky jako? No ne, tak já jsem, tak když člověk chce mít nějaký názor, tak se musí k tomu postavit a musí to nějak jako si odpracovat jinak. No ale vlastně se to vyplatilo, protože já když jsem odešla, tak vlastně pak jsem, myslím, že za 3 měsíce dostala nabídku od Honzy Prošinovského na Kobry a Úžovky. To je ten vánoční poník? Já jsem někde našel krásnou větu, když si vás v dnešní době vybere režisér na základě toho, že vás viděl na divadle a vám se ještě k tomu líbí scénář, je to jako dostat na Vánoce poníka. Ano. Ano, ano, ano. Já jsem v životě poníka nedostal, tak vlastně nevím, co to je za pocit. Já taky ne, ale chtěla bych. Ty jsi nedostala poníka? Ne, ještě. No, kam mi ho dala? No, malýho, plišovýho. Tak to není ono, to člověk musí... No, ty jsi myslela jako rovnou no, velkýho poníka. No, jistě. No, v tom Šumperku, sakra, tam jsou rozmazlený. Takže si říkám, že jsem ho nedostala nikdy. A ty jsi v Národním divadle? Já jsem v Národním divadle. Šťastná spokojená. Členka činy Národního divadla. Tak je to vždycky přelegrační. Jak to zní? Jako hezky, ne? No. Členka činohry Národního divadla, to zní hezky. Mm-hmm. Co na to rodiče? No, tak jsou rádi. Jo. Tak oni vždycky tak jako... Jako dolehlo už to do Šumberka, že jo, jako... Jo, to jo, ale tak z těch Vinohrad, oni už byli zvyklí z těch Vinohrad, takže jako je to krásný, no ale tak je to hrozná dřina, že jo. No, dá se to s něčím jako porovnat? Je? Tak Národní divadlo má 3 scény. A taky občas problém se trefit do té správné budovy, když jde člověk hrát. Není to úplně jednoduché, aby se trefil, že třeba hraje ve Staváku a on hraje v Národním, tak musí přejít. Jo, a co děláš, když zjistíš, že tam dneska nepatříš? No, tak když vidím, že se tam někdo rozespívává, nebo že tam jsou dámy ve špičkách, tak se otočím a jdu jinam. No, no a už to někdy prošvihla? Ne, v Národním divadle ještě ne. A takže kde? A doufám, že to ani ne. V Ústí nad Labem jsem prošvihla představení. Jo. Já jsem ho neprošvihla, já jsem tam dojela a ty diváci byli tak skvělí, že na mě počkali. Odkud jsi jela z Prahy? Já jsem jela z Prahy, já jsem zapomněla, že mám představení. A shodou okolností se mi vybil telefon. Za 5-7 mi volali, kde jsem, že mám hrát v Ústí. Takže já jsem si vzala taxíka a jela jsem do Ústí nad Labem taxíkem. Stojí to 2 500 korun. Kdybyste někdo chtěl někdy taxíkem do Ústí. Čekaj, tady padalo něco, že v Národním nejsou velký prach a ty si jezdíš taxíkem do Ústí? Kde ten honorář byl o moc menší než ten taxík. Za jak dlouho, že jsi tam byla? Za 1:20 třeba. A takhle seděli hezky a čekali? Takhle, ne, oni byli na baru, všichni. Takže když jsem tam přijel, tak už všichni byli vlastně takový docela v pohodě, protože měli jako večírek předtím a ne potom. Takže vlastně to lidem moc jako nevadilo, nebo byli hodný, že jo? Protože jsem to nemusela platit pokutu. Takže jsem jim řekl, prostě nás... Ona je úplně blbá, zapomněla na to, ale jede. Z Prahy, do z Prahy. Ústí. Ano, umělkyně z Prahy. Jede tady do Ústí vám zahrát, ale s 1,5 hodiny zpoždění. Takže si na ní počkejte, konec konců je z Prahy. To bylo fakt hrozný, to bych nikomu nepřála a myslím, že určitě by zkušenější kolegové řekli, že to je fakt hercova noční můra, když se tohle stane, to je fakt hrozný. Z toho Ústí si domů jela jak? A to jsem jela už s kamarádem, s kolegou, který je tam tak jako přijel jako normální člověk svým autem. Já myslím, že jsi zaplatila tolik peněz, že domů si pak šla pěšky, nebo tak něco, už ani na vlak nebylo. No, to jsem nějak tam rovnou vybrala a pak jsem musela zase na Primu, na brigádu. Bych si zaplatila ten taxík. Mimochodem, tedy jsi se rozhodla, že půjdeš studovat herectví, tam u vás, ano, na Moravě. Tam ti to nerozmlouvali? Že půjdeš do Prahy studovat herectví? Divné město, divná profese? To ani ne, tak ono v tom Šumperku, ať jde člověk studovat cokoliv, tak stejně vždycky musí odjet, protože tam žádná vysoká škola není. Jako pár lidí říkalo, ježišmarja, podívej se, jak vypadá, co tam budeš dělat. Ale já jsem říkala, tak nevím, no, tak zkusím, uvidím. Ale většinou mi to lidi přáli.
Já jsem se ale někdo dozvěděl, když někdo že si dovolí, odváží si trefovat do tvé figury, takže dostane pár facek. Ale ne, tak to jsou takový, člověk vždycky něco plácne a pak si pak to všichni si pamatujou, to je hrozně taky, že nejvíc si všichni pamatují, že vypiju 9 piv, což je už dávno pase, že jo, ale ne, já jsem hodná. Jo? No. Říká, kolik dneska teda piv? Nic, mám víno. No to já myslím jako ne dneska, ale ne, obecně. Ne, už nic, já furt stávám, takže už jsem tak jako na vodě. Počkej, chceš říct, že i tím pádem skončil časopis? Žena a pivo? Žena a pivo. Ano, časopis Žena a pivo už teďka má jenom jeden výtisk, ale za to myslím, že je moc povedený. Ale musíme se domluvit s kamarádama, jestli teda vytisknem nějakou dvojku. No, o čem budeš psát, když pivo už nepiješ? Tak zase třeba o prázdnina, když bude čas, tak člověk nabere nějaké zkušenosti. A ty máš nějakou oblíbenou značku nebo tak? Prázdninového piva samozřejmě, jenom, když nehraješ v národní. Ne, to ne. Tak jako když jsem doma, tak my to máme Holbu, Hanušovický pivovar, no a jinak tak jako, když se o to pivo pěkně starají, tak jsou dobrý všechny. Když se o ně pěkně starají? No jasně. Co to znamená? No tak když to pivo se umí točit, když to pivo má čistý trubky, když se o ně nestará, tak to pivo je prostě hnusný. To já nepoznám. Že? Ty nepiješ pivo? No. Moc ne. No, tak vidíš. No 9 ne. Já už taky ne. Prosím tě, co teďko máte hezkýho v Národním divadle? Měli jsme před měsícem premiéru ve Stavovském divadle. Jmenuje se to Noční sezona. Je to současná irská hra od Rebeky Lenkiewicz. Takové rodinné drama. A ještě ve Staváku hrajeme Spalovače mrtvol. Tak to je taky legrace. To je taky velká legrace. Ale... A to mě ale pobavilo, že už druhý rok to hrajeme 29. prosince, tak jako mezi Vánocema. A fakt na to chodí lidi. To je zajímavé, jako mezi těma Vánocema. No tak a potom šedrnu se nedivím. No, jako lidi chodí do divadla mezi Vánocema i na Spalovače mrtvol. No ale tam vůbec máte takový, já vím, že jsem četl, jak tam nastoupil jako umělecký šéf Dan Špinar, tak pak byly takový názory v tisku, že to je takový moc moderní divadlo. Tak ty hraješ ve snu Čarovné noci, vím, že to úplně není ten název. Sen Čarovné noci. No, Sen Čarovné noci. Tam skáčete na trampolínách, myslím? No to protože je to kouzelný les a kouzelný les si každý může představit, jaký chce. Přece. Jo, a tam ty nějak taky skáčeš, ne? Na trampolíně. Po mně se spíš všichni válej na té trampolíně. Že já vždycky jsem, no a oni na mě všichni tak jako vždycky naskáčou a tak se tam různě spíš válíme. Ale Michal Kern tam krásně skáče salta. Jak dlouho jste to zkoušeli? Normálně klasicky 2,5 měsíce asi. Ne, myslel to ty trampolíny, že jo, to chce trošku se naučit. No, teď ti říkám, že se tam po mně válej, to zase to nepotřebuje. I to se musíš naučit, ne? Ale to je taky moc pěkný. Ale není to dlouhý, že to je to fajn, má to asi hodinu a tři čtvrtě bez pauzy. Takovýhle představení mám rád. No, tak přijď. Já už jsem to viděl. Jo, ty jsi to viděl. Já už jsem to viděl, takový bílý představení, to je celý nějaký, si pamatuju. Ano, je to takový. To mi z toho utkvělo v paměti. Bílá scéna, ano. A skákání. Ne, já začínám pronikat pomalu do tajů Národního divadla a jejich nové poetiky. To je dobře. Že jo? No jasně. Když si přečtu program, kde mi to vysvětlej, a druhý den si pak přečtu ty kritiky. Ty čteš kritiky? Někdy, když mě něco zajímá, tak jo, ale nedávám na to žádný důraz. Nebo vždycky si jenom přečtu, co zase kdo napsal, ale že bych se podle toho nějak orientovala, tak to ne. Protože já mám pocit z těch kritik, že si ty lidi myslejí, že nemáme nic jiného na práci, než to udělat nejblbějíc, jak umíme. Uh-huh. Jo, takže... To tak není. To tak není. Jako opravdu se snažíte to udělat dobře? Opravdu se snažíme udělat to dobře. A kritik to potom nepochopil? Nevím, no já mám s kritikama trošku problém, protože si myslím, že jsou moc zaujatý a že spíš píšou to, co se líbí jim a nelíbí, než aby to nějak objektivně zhodnotili, aby si mohl divák i přesto na to jít podívat a neměl nějaký zkreslený pohled na tu věc. No tak ty si s ním můžeš však promluvit, že s těm kritikama a já to. Protože to jsem mimochodem slyšel, že ty jsi v dětství byla zastánkyně utlačovaných dětí, lidí. Ochránkyně utlačovaných dětí? Fakt jo. No? Ty o se, kdyby si četla ty kritiky o sobě, podívej, co se dozvíš. Tak to nevím. Nevím, že jsem byla ochránkyně šikanovaných dětí. No, tak nevím. Je pravda, že jsem se někde dočetl, že ti říkají kecko? Ano. Přezdívka? A že jsi řekla na damu, kdo mi tak říkat nebude, dostane ode mě krvavou facku. Tak pak bych tu ochránkování dětí možná chápal. Tohle se mnou taky potáhne celý život. Já si to pamatuju trošku jinak, to pročka si dobrou historku pravdou. S tím já tady pracuju každý večer? No ne, protože já jsem zase, jak jsme z té Moravy, já hrozně nemám ráda, když se moje jméno, varianta mého jména Lůca,
co se říká tady, to je úplně, to je úplně hrozné. Takže všichni mi začali říkat Luco a já jsem říkala, že mi, ať mi neříkají Luco, ať mi říkají buď Lucko, anebo Kecko, protože mi tak říkají od asi 12 let. Ano, takže se ti má říkat teda Kecko? Já už, teď už jsem zvykla na všechno. Luca, v pohodě. Ne, to ne. To ne. To ne. Na pozor. Jinak dostanu krvavou facku. Ne. Ne, já jsem hodná. Prosím tě, taky si pamatuju, že ty jsi hrál v krásném seriálu Autobazar Monte Carlo. Ano. Tam jsi měla krásnou roli. Ano, to já mám moc ráda. Bublina jsem jí říkal. Bublina, ano. Jaký to bylo pracovat se Čtvrtničkem? On Petr je taky velký svéraz, ale bylo to skvělý, protože to bylo takový jako hodně pankáčský natáčení. Já jsem měl pocit, že jsi odbornice na auta? No, takhle asi jo. Když bys se mě zeptal před rokem, jaký mám auto, tak bych řekl, že zelený, jo. Ano. Ale protože můj taťka mi kdysi dávno dal svoje staré auto a pak, když jsem potřeboval něco poradit, tak si myslel, že umím všechno na světě, takže jsem se postupně jako naučila třeba vytáhnout baterku z auta. Já myslel bokínko, to je tam jsem já jako na té úrovni. Ne, já už umím vytáhnout baterku z auta, klidně tě to naučím. Ty jsi myslíš nějak jako šroubovat? No jasně. Navíc to nějakou pod elektřinou určitě, že jo? To jim může zabít. Ne? No, nesmíš ho mít nastartovaný. Jo, takhle, zase neřekla. No já tak různý takový, jako třeba dolejt vodu a tak. No počkej, tak to je... To a zamysl... tak umím, já teďka koukám na různý ty Top Geary a tady tyhle věci, takže umím třeba poznat i pár traktorů. Jakože od sebe poznáš traktory? No, některý jo. Co teďko je za nějaký takový jako špičkový, kdybych si chtěl koupit špičkový top... Já už jsem tak zblbla, že já když vždycky někam jedu tím autem, tak vždycky řvu. New Holland, pak zase jako nějak vidím nějaký jiný a zase něco, takže už i podle barev a podle kol. Jo, a takhle. Jako ty ulítáváš na traktorech teďko. Takže kdyby přišel chlapík a zastavil tam s bavorákem, přijet v New Hollandu. No ne, ale umím je poznat. Jo, umíš je poznat. Mm. A umím poznat, třeba i Porsche umím poznat. Od čeho? Aniž bych se jako koukala na tu, jako na to logo. Jo, takhle, jako normálně, že podle tvaru. Tak si tak vybírám, protože po Praze toho jezdí hrozně moc, takže třeba, jak parkuje v Národním divadle, tak tam stojí třeba Bentley, stojí tam Maserati, proto jsem si jednou to auto hrozně odřela, protože jsem parkovala... Od Maserati? Ne, protože jsem právě, za mnou bylo Maserati a vedle Bentley, no tak to jsem si říkala, že to byla bych odřít, ale nechtěla, no a šupa, už tam byl sloupek, že? Prosím tě, kterýmu kolegovi to patří? To asi nepatří žádnému kolegovi, tam asi parkují nějaký lidi, kteří mají jiné povolání než my. A vy? To jsi řekla hezky. A to auto, krom toho, že je zelený, už víš, co máš se sama za značku? Jo, já mám teďka nový. No. Já mám teďka nový, zlatý. Hezky. A jmenuje se Vavřinec, protože já jsem uchyl a dávám všem spotřebičům a věcem jména, takže... Proč Vavřinec? Protože, pozor, jo, tak to je taková věc, co mě naučil kamarád, že když máš techničák, tak tam je takový vpravo to datum, kdy ti to vystaví, nebo kdy to auto zaevidují a takhle. A když se podíváš, kdo ten den má svátek, tak podle toho se to auto jmenuje. A vždycky vyjde takový jako skvělej, jako fakt jako dobrý jména. Jo. Třeba moje ségra má manžela a ten má Transita a ten se jmenuje Běla. Krásný. A pak moje ještě Fábi a ta se jmenuje Láďa. No jasně, Fábia. Takže až přijdeš k autu, asi máš auto, ne, předpokládám? Po rozvodu už ne. Aha, tak až budeš mít auto třeba někdy, tak se podívá ten techničák a schválně se podívá, kdo má svátek a uvidí, jak se to jmenuje. Ale to mám jenom u aut, pak dávám jako jména, který mi přijdou na jazyk. Takže mám třeba Chlebník, který se jmenuje Čenda. Jo. Lednici Boženu a tak. Televizi, která se jmenuje Luboš. A tak, to taková moje jako... Podle čeho to vybíráš? No právě, ta, jako to... Jako tu Boženu chápu, že otevřu, co je dneska v Boženě, to jo, ale... No to já vždycky se tak jako kouknu a vidím a co mě jako, to jako nějak napadne a jako přijde mi, že by to mohlo být fajn, tak to tak jako vypálím a většinou se mi to jako líbí už potom i dál. A když to vyměníš, když si koupíš novou ledničku, tak furt zůstává Božena? Božena druhá, třetí, jako... To se mi stalo, no. Jo? Jako s tou Boženou, s tou ledničkou, to je těžký. Ale mám teď rok starou pračku. A to jsem to změnila a ta se jmenuje Milena. Milena. Jasně. Jako je to trošku takový jako divný, ale... Kde to tak končí? To pojmenovávání, třeba papuče si mají nějaký... Ne, to ne, to ne. Já většinou, jako, většinou spotřebiče. Spotřebiče. Spotřebiče, já moc ráda spotřebiče. Kolik jich máš doma? Já, no, tak takový ty... Já jsem si třeba teďka ujela na věci, které, třeba na rýžovaru. Rýžovar? To je fantastická věc. Počkej, nejdřív nám ho představ. Hele, rýžovar se jmenuje Hugo. No jasně.
Typické jméno pro rýžovar. Ale to já mám takový jako pár věcí, které jako... Teda až na ten chlebník, ale ten je se mnou už hrozně dlouho, takže nad tím jsem se slitovala, že není do elektriky. A že to fakt dělím tím, pokud to jako se dá dát do elektriky, tak si to zaslouží jméno. Jo, takhle. Jak je to na baterky, tak nic. No, to je to. Ne, jasně. To ne. Chápu. No a prosím, něco tak jako s rýžovarem děláte? No, vaříme rýži. No to jo, ale jak často jsem myslel, nebo jako... Nebo jak jako ten vztah pěstuje s těma spotřebičema? No, jo, když už pak na někoho třeba zapomenu a uklidím ho, tak mi to pak je líto, ale tak se snažím to jako vyrovnat, jo, toho toustovače a takových těch, jako aby... Po víkendu čendo, já tě vyvětrám. No, přesně tak, jako aby trošku, jako ho tak trošku vošudlám a tak jako, aby to bylo spravedlivý. A slyšíš na ty jména jako... Jo, docela jo, a zatím se jako nepokazili, takže... No to je důležitý, to je jako s tím autem. To je jako s těma skytkama, že jo? Člověk, když si povídá s skytkama, tak taky se jim daří líp. Čiže ty snad nemáš pojmenovaný? Kytky ne. Kytky ne. No, oni nejsou na elektriku, že jo? Oni nejsou na věci, si nedají dát do elektriky. Jo, a ty musíš být nadšená, když přijdeš do elektrospotřeby. Jo, docela jo, já moc ráda chodím, no, a koukám se, co jako novýho. Co je novýho? Právě něco jako novýho, jako když si koupí nový člověk nový toustovač, tak no dobrý, ale už víme, že to dělá tousty a dál už to moc nejde, ale že když přesně člověk je, ty vole, rýžovar, to je super, jo. A nebo pak jako různý jako jiný věci, jo, tak to, třeba šťavňovač taky, nebo takový ty věci, to je hrozně dobrý. To mě fakt baví. Jo, takže normální ženská do pařížský a ty do elektrovordu. Vlastně trošku jo, no. Mě vlastně člověk asi neudělá jako radost náhrdelníkem s něčím, ale takový pěkný odšťavňovač. No hele, blíží se Vánoce, takže já ti popřeba, dostaneš hodně elektrospotřebičů, ať si ty Vánoce krásně užiješ. Už to není kam dávat, ale bohužel. Lucie Bolšenská.